Já bych rád se krátce ještě zmínil o budoucí situaci českých důchodců v kontextu již schválených reforem a dále bych nabídl představu sociální demokracie o tom, jak vlastně přistupovat k této kategorii obyvatel. Tady toto je prosím číslo, které vyjadřuje, o kolik přijde v průměru jeden důchodce v příštím roce za rok díky schválení vyšší daně z přidané hodnoty, to je přibližně 4 800 korun za rok, pak také samozřejmě díky zmražení valorizace penzí, ke kterému přistoupila současná vláda a posvětil jí parlament, a díky dalším redukcím, které vyplývají z pohyb ve spotřebních daních. To jsou samozřejmě průměrná čísla, ale za nimi jsou, tak jak už řekla stínová ministryně, osudy 100 tisíců našich spoluobčanů. A tady bych chtěl zdůraznit, že to je jenom jeden prvek z té skládačky, z té mozaiky. Započtěte do toho zvyšující se náklady na léky a na zdravotní služby, včetně poplatků, na které dopadají samozřejmě nejvíce na ty dříve narozené skupiny obyvatel. Vezměte si další reformu z Drábkovy dílny, která soustřeďuje dvě dávky, které pomáhají těm sociálně slabším z náklady na bydlení do jedné, která je přesunuta do chudinské dávky, takže na ní dosáhne mnohem méně těch, kteří mají problémy s placením činží než doposud. A vemte si také zvyšující se náklady na potraviny, ceny neustále rostou a v tom spotřebním koši se promítají více těm důchodcům než těm ekonomicky aktivním. Pokud jde o představu ČSSD o důchodové reformě, tak my bychom ji chtěli pojmout jako skutečnou reformu, nikoliv jako deformu. To znamená, udělali bychom všechno pro to, abychom zastavili a zvrátili ten pochod k tomu druhému pilíři, ke kterému se současná vláda rozhodla v situaci, kdy finanční trhy sami neví, kam se budou vyvíjet a kdy ostatní postkomunistické země s těchto reform rychleji, jako například v Maďarsku, nebo pomaleji, jako například v Polsku a na Slovensku, couvají. Přitom tato reforma v příštím roce má připravit podle kvalifikovaných odhadů státní rozpočet o 20 miliard korun v situaci, kdy vláda neplní své vlastní sliby, pokud je o snižování schodků veřejných rozpočtů, včetně toho státního. Rádi bychom vlastně více napojili důchodový systém na podporu rodinám s dětmi, poněvadž ten stávající v tomto smyslu neplní svoji funkci dobře a v dlouhodobém pohledu by to mohlo vlastně příjmy tohoto systému výrazně zlepšit. Těch námětů je celá řada. Jsou zpracovány, není to jenom oblast důchodové reformy, ale takovýchhle reformních návrhů sociální demokracie připravila celou řadu, takže není pravda, že sociální demokracie nemá připraveny své pozitivní návrhy. Pokud bych byl zvolen do Senátu, o což budu letos na podzim usilovat, tady na Praze 8 a části Prahy 9, tak bych jednak rád zabránil těm nejhorším excesům té vládní reformy, kterou si troufám označit jako drzou, poněvadž není založena na širší celospolečenské shodě a přitom se dotýká osudů vás všech tady v perspektivě budoucích 20, 30, 40 let. Tyhle ty reformy se ve slušně fungující zemi připravují na základě širokého konsenzu odborníků
vládních i opozičních politických sil a představitelů občanské veřejnosti. Takže to je jedna z funkcí Senátu být pojistkou pro to, aby nedocházelo k těm největším excesům. A ta reforma je také neodpovědná, poněvadž bude nutit jakoukoliv budoucí politickou reprezentaci, aby se znovu vracela k tomu, k čemu už by se vracet nemusela a mohla by nastoupit přímější cestu k řešení problémů této země.